Vážená paní starostko, pane hejtmane, dámy a pánové, milé děti, nejprve mi dovolte nám za nás všechny moc poděkovat za úžasné přijetí. Opravdu jste nás uvedli do rozpaku a nečekali jsme to. My, když jsme se potkali s paní starostkou nedávno na Pražském hradě na setkání s finalisty soutěže Vesnice roku, tak jsme si řekli, že zorganizujeme někdy návštěvu a tehdy nás rozhodně nenapadlo, že to bude tak brzo. A já si toho moc vážím, protože si to určitě zasloužíte. Pro mě to setkání s starosty vesnic roku celé naší republiky bylo mimořádně povzbudivé a inspirativní v tom, že je pro mě protiváhou často velice negativnímu pohledu a náladám, kterým čelíme především na sociálních sítích. Já mám velké štěstí, že jezdím po krajích České republiky, potkávám se s lidmi, jako jste vy, kteří rozhodně nevidí svět kolem sebe v tak šedých nebo černých barvách. A to mi dodává naději, že svět sociálních sítí je pouze omezeným a malým výsekem toho, jak vnímáme svět kolem sebe, a že ten převažující názor je výrazně pozitivnější. A právě vesnice, jako je ta vaše, je důkazem toho, že to je opravdu všechno o lidech. Není to jenom o penězích, není to o tom, že v každé vesnici bude skvělá infrastruktura, je to o tom, jak k tomu její občané přistupují. Jestli k tomu přistupují jako u vás, pozitivně, s dobrou vůlí, s chutí něco dělat pro sebe i pro druhé, pak se v takových místech opravdu dobře žije. A já jsem rád, že právě vaše vesnice je taková, že slouží jako inspirace a příklad pro mnohé ostatní. A chtěl bych vám za to nejenom poděkovat, ale taky vám popřát, aby se vám takhle dařilo i dál, aby se vám tady dobře žilo, aby vás ty mladší to nenutilo odcházet a pokud už na chvíli do světa odjedete na zkušenou, tak abyste se rádi vraceli. Ještě jednou moc děkuju, ať se vám všem daří. Děkujeme, pane prezidente.